Jo, teďky jsem ti přemístil Kocora, protože se tam rošlo a holky už byly doma, se tam rošlo, vedle se, já nevím, no tak je to kousíček dál, však to znáš, ne ten barák, ale až ten další, takový ten potom, co je také perfektní, nebo co byl postavený teďky onegdá, no, takže tak, no onegdá, no tak 4-5 let, no to je jedno. No tak jsem Kocora, říkám, pojď lumpe. A on byl tady se mnou, víš jako, a tak odšel jsem, no tak jsem ho tam dal, no takže otevřela Maruška. Jo, a soused byl venku, tak jako manžel tady té sousedky, tak to bylo dobrý. No, Maruška otevřela Kocor, hned tohleto. Hned valil dovnitř, protože já jsem mu nedal nějaký dobrutky, víš, jako takhle, tak, ale jo, dobrý, jo, oni potom mu dají, aby se napapal, no, to potom u mě si dá taky nějakou dobrutku, no, takže tak asi k tomu. Tak jo, Jarouši, měj se, čau teda, no, myslím, bylo tam -8 stupňů, no, takže uvidíme, jak to bude, ale jo, když se zatáhne, tak bude, myslím, -5 nebo míň, ale jo, to je pěkná zima, tak to se mě líbí. Kež by to bylo tak nějak na Vánoce. Tak jo, měj se, pozdrav pro paní. Okarva je, Okarva je si přiroz. U mě je -7,5, teďka se dívám na teploměr, na digital a jde si pozor ty protiku, ty si vrší ještě Kocor a vidíte pak ty chlapi tam neznáš, já dal už na odkladu zebe. A jsme na kopec to vyřešíme, nech to zatím plavat. Jo, pěkno. Dobrý, tak momentino, počkej chvilku, já se podívám tady dole, kolik je tady přesně. Tak jo, no ty